Pojďme se podívat na tenhle ten příklad. Co máme vůbec dělat? Určité rovnici nabídky z následující tabulky. To znamená, máme tady tabulku a v ní máme P a Q. To znamená, P jsou ceny určitého výrobku a Q je vždycky nějaké odpovídající množství. Téhle ceně odpovídá tohle množství, téhle ceně tohle množství a tak dále, tak dále. Tak, a my máme určit rovnici nabídky, to znamená vyjádřit nabídku matematicky. Jestli si vzpomínáte, my když prostě takhle kreslíme graf, tak tady nanášíme množství Q a tady cenu P. Jo, to jsme vlastně brali jakoby v té teorii v mikro jedničce, kdy jsme vlastně řešili problematiku nabídky a říkali jsme si, že nabídka je takhle rostoucí. Jinak řečeno, když prostě zvyšuju cenu, tak taky zvyšuju to množství, jo. Takhle. A když mám vyšší cenu, tak mám taky vyšší množství. Jo, protože za vyšší cenu jsou výrobci ochotni více vyrábět. Jak ji popíšeme matematicky? My jsme si v podstatě říkali v té teorii, že matematicky ji můžeme popsat jako Q se rovná C plus D krát P. Jo, důležité je, že je tady plus. Jo, někdy se tyhle ty písmenka C a D, někdy se to značí jako A a B, jo, a tak dále. Jo, to už je jedno. My si tady prostě napíšeme C a D, jo. No, pro nás je důležitý, že my teda musíme tuto rovnici nějakým způsobem jakoby vyjádřit jakoby tak, aby odpovídala těmhle těm číslu. Takže pojďme na to. Jak to vlastně uděláme? Tuto rovnici prostě potřebujeme tam dosadit konkrétní číslo za C a D. Jo? A P a Q to jsou jakoby ty proměny. Takže my potřebujeme vypočítat C a D. Jak to uděláme? Vezmeme například tyhle dvě dvojice a dosadíme je tam. To znamená, vezmeme P 200 a Q 14. Takže jdeme na to. Q je teda 14. C plus D a P je, když Q je 14, tak P je 200. Tak, ještě vezmeme tuhle dvojici, kdy Q je 18, takže za Q dáme 18, je C plus D a P je 280. Tak, a teď v podstatě to už jenom zbývá vypočítat, jak vidíte, je to soustava dvou rovnic od dvou neznámých. Můžeme to vypočítat v podstatě různě, buď sčítací metodou, jo, nebo dosazovací metodou, zkusíme třeba tu dosazovací, uvidíme, co z toho vznikne. Vezmeme tuhle tu rovnici a vyjádříme z tohoto C, jo, to znamená, vezmeme rovnici 14 rovná C plus, já napíšu 200D, jo, D krát 200 můžu napsat jako 200D, jo. Teď to vyjádříme C, to znamená 14 a tohle to hodíme na druhou stranu, takže minus 200D se rovná C, jo. Takže jsme to vyjádřili to C z této rovnice. Tak. A teď to C vezmeme a dosadíme do druhé rovnice. Takže dostaneme 18 se rovná C plus 280D. Jo, tohle napíšu jako 280D. A za to C teda dosadíme celý tohleto. To znamená, dostaneme 18 se rovná za to C tedy tohle celé. To znamená 14 minus 200D plus 280D. No a musíme už jenom vypočítat. To znamená, tady dostaneme 18 minus 14, jo, to hodíme na druhou stranu, takže změníme znamínko, nezapomenout. A tady máme minus 200D plus 280D, to znamená, dostaneme kolik, jestli dobře počítám, 80D. 18 minus 14 je 4, 4 se rovná 80D, takže co nám vyjde, když to vlastně vydělíme 80, aby jsme to D osamostatnili, tak tady ty 80 se nám vyškrtají, jo, a tady dostaneme 4 lomeno 80, což vlastně znamená, což je 1 lomeno 20, když to vydělíme 4, že jo. 4, jenom 4 je 1, 80 lomeno 4 je 20. A když to teda napíšeme, jak 1 lomeno 20 je žádná 0,5 v desetinném čísle, jo. 1 lomeno 20 je žádná 0,5, takže nám vlastně vyšlo co? Že D je žádná celá 0,5. Jo. Tak, no a teď v podstatě už jenom potřebujeme vypočítat to C, tak máme vlastně tohleto C, jo, který jsme v podstatě jakoby vyjadřovali a tady to za to D dosadíme žádce 0,5 a vyjde nám C, takže my v podstatě máme, že 14 minus 200D se rovná C, to je tato rovnice, nebo popsaná, jo, 14 minus 200 a za to D teda dáme těch žádce 0,5 se rovná C, vyjde nám 14 minus 200 krát žádce 0,5 je 10, jo, 17 C, 14 minus 10 by mělo být na 4. Tak. A to je vlastně ten druhý výsledek, takže co nám vyšlo, že C je 4. Takže my teď v podstatě máme tuhle tu naší rovnici, to znamená Q se rovná C plus DP, jo, jenom jsme ji obsali tuhle tu, jakoby to je ta obecná rovnice, a teď už víme, že C je 4 a D je kolik? Já 0,5. Tak, a to je ten náš výsledek, to znamená tohleto
je vlastně ten výsledek té rovnice. To znamená, jestli ten výsledek vlastně jakoby funguje, nebo respektive jestli to máme správně, můžeme také udělat tak, nebo zkontrolovat tak, když vezmeme ty zbývající čísla, se kterými jsme nepracovali, tak když tady za to P dosadím 360, tak mi Q musí být 22. Jo, když za P dosadím 360, tak mi Q musí být 22. Stejně tak, když za P dosadím 440, tak za Q mi musí být 26. Jo, můžete to zkusit, skutečně to jakoby funguje, jo. To znamená, že tady napíšu 4x, částka 0,5 krát a P je teda 360. Jo, tak kolik se to vlastně rovná? 360 krát žádná celá 0,5 by teda mělo být 18. 360 krát žádná celá 0,5 je skutečně 18, takže tohle to nám vyjde 18 plus 4 je 22. Takže P je 360, Q je 22. P je 360, Q je 22. Můžete to zkusit i s tímhle tím zbývajícím, jestli chcete, jo, ale mělo by to skutečně být. 440 krát žádná celá 0,5 je nějakých 22, plus 4 je 26, jo, takže nám to skutečně vyjde. Jo, můžete to zkusit dosadit to P 440 a vypočítat a uvidíte, že Q vám vyjde 26. Jinak řečeno, pokud tato nabídka vlastně jakoby odpovídá vlastně tato nabídce, prostě tyhle ty čísla, tak my jsme vlastně tuhletu nabídku teď vyjádřili touhletou rovnicí. Jo? A to byl prostě náš úkol. Určité rovnici nabídky z následující tabulky, takže z té tabulky jsme určili tu rovnici vlastně té nabídky. Jo? A to bylo přesně to, co po nás chtěli. Jo?